Pamětní síni v bývalém Krankenrevíru Malé pevnosti uspořádal památník Terezín ve spolupráci s Konfederací politických vězňů pietní akt u příležitosti narození doktorky Milady Horákové. Československá politička narozená 25. prosince roku 1901 byla popravena za údajné spiknutí a velezradu během komunistických politických procesů v 50. letech minulého století a kvůli neústupnosti při procesu se stala symbolem odporu proti vládnoucí komunistické straně. Není náhodou, že se v Terezínské Malé pevnosti vzpomínka na Miladu Horákovou koná pravidelně. V letech 1942 až 1944 zde byla totiž vězněna v policejní věznici gestapa, odkud ji předali do drážďanské věznice a v říjnu 1944 postavili před soud, před kterým se sama hájila. Původně navržený trest smrti jí byl nakonec změněn na 8 let káznice. Dočkala se konce války a osvobození. Nacistickou zvůli přežila. Už 4 roky po válce byla ovšem zatčena a označena za vůdkyni hnutí, které mělo usilovat o svržení komunistického režimu. 27. června roku 1950 byla Milada Horáková popravena. Památník Terezín zřídil Miladě Horákové v Malé pevnosti vlastní pamětní místo, což také s povděkem vyzdvihl ve svém projevu předseda Konfederace politických vězňů na Litoměřicku Vladimír Chlupáč. Zločiny nelze rehabilitovat a je naší chybou, že zůstali nepotrestány. Prostě spousta mrtvých lidí, který je naší povinností připomínat. Takže my plníme, co jsme si slíbili, prostě nejen v kriminále, ale prostě tyhle ty zločiny nelze pomíjet a mládež na to doplatí, že zůstali nepotrestaní. Pietního aktu se zúčastnili také zástupci Pražského gymnázia, které nese jméno doktorky Milady Horákové. Mají tedy mladí lidé zájem o důležité milníky naší historie a dokáží se z chyb poučit? Není pravda, že by to současné mladé lidi nezajímalo. Musí se jim poskytnout příležitost. Já sám, když jsem mluvil se studenty, tak jsem se vlastně dozvěděl, že je to zajímá, že by se rádi dozvěděli víc a ze zkušeností, které mám, vyplývá, že pro ně je velmi působivé, když se můžou třeba setkat s někým z pamětníků. Někdo, kdo jim třeba vypráví svůj osobní příběh, příběh rodiny, jejíž osud byl poznamenán tím, že někdo z nich byl vlastně z politických důvodů v 50. letech zavřen. A oni si pak uvědomí, že třeba to, co prožíváme dneska jako samozřejmé, to je třeba, že máme svobodu pohybu, svobodu názoru, zase tak úplně samozřejmé není a že ta historie, kdy to samozřejmé nebylo, zase není tak vzdálená. Vzpomínkové akce na Miladu Horákovou probíhají také například u jejího hrobu v Praze na Vyšehradě nebo v Pankrácké věznici poblíž místa, kde byla popravena.